jenom zkusím dobré. Elišku, tak já ti tam nalil celých 30 ml kyselých chlorovníkové. Rukavice máš a potom pomalinku budeš teda opouštět tu kyselinu a ten uhličitán, jo? Pomalu. Mhm. Je přítomen hliník? Hliník se odstěval do Humpolce. Tak to si poznamenáme. Hliník je stále nepřítomen. Jo, vidíš, co se tam děje, jak to tam kape? Co tam vzniká? Už je to uhličitý. Jo, on hezky pění. A ten prášek tam jaký? To je uhličitán vápenatý. A nyní se přesvědčíme, zda je přítomen hliník. Hliník se odstěval do Humpolce. Svíčkám se to moc nelubí. Hele, už jedna zhasla, vidíš? Jo, to se nedá nic dělat. Země kouli dneska drží ve svých rukou chemie. A ne muzika, jak si snad myslíte vy. Takže je to dneska zase za pět. Soudru profesore, já jsem myslel, že... Žák, který myslí, je pro studium efektivně ztracen. A pak znáte přece moji zásadu. Chemii na jedničku umí pán Bůh, na dvojku já, na trojku soudružka ředitelka, možná, na čtyřku ti nejlepší z vás a na pětku všichni ostatní. A teď mi, Marku, řekněte upřímně, byl jste nejlepší? Hliník se odstěval do Humpolce. To mě nezajímá, kde je. To ať si pak vyřídí s kolegou Tříním. Já mu píši nepřítomen.